Tak já zdravím Kytaráky ve čtvrtým dílu. Budeme pokračovat. Na díl je směřovaný, nebo tady ta sekce pro začínající kytaristy, teda kytaristy, kteří se rozhodli se věnovat solovou kytarou. Já si ty brýle trošku srovnám, aby se mi neleskly. Znamená směrovaný ke kytaristům, kteří se rozhodli věnovat solový kytaře, technice hry. Takže ten první díl byl takový pilotní, taková ochutnávka. V tom druhém díle jsme se zabývali vlastně melodickou řadou durovou, nástupnicí a jak harmonizovat akordy. Seznámili jsme se se základním akordem, a to je quint akord, který je seřazený 1, 3, 5. Latinsky prima tercie quinta. A v tom třetím díle jsme se podívali na takzvaný lomený akord, kdy před lomítkem máme daný basový tón. To znamená, zase budeme pokračovat v tom C-čku. Za druhý tady to není takový krkolomný, jako kdybychom to ukazovali tady pro ty začínající, ještě třeba mají krátký prsty, anebo to tady dávají stěží. Já sice nemám prsty jako pavouk, a je mám vytahaný. Takže zase vám to tady budu ukazovat v tom C-čku a vrátím se k tomu lomenému C. To znamená, já si to teda nejdřív synchronizuju, abych vůbec mohl tu kytaru nějak nahrát, aby to neznělo z toho videa, jak ze sudu. Tak, aby to neznělo jako ze sudu. Takže tady ten akord bude pro nás důležitý, když se budeme potom učit rozložený akordy přes 3, 4, 5, 6 strun. A to lomený, ten lomený akord jsem vám ukázal z toho důvodu, protože se vždycky, když se hraje rozložený akord, mění prstoklad. A za druhý spoustu melodií nebo písniček začíná spíš z toho basového tónu, když se teda jedná o majorový akord, který má velkou tercii, nebo akordem, který má tu malou tercii, tak většinou ty melodie nám začínají z toho basového tónu, to znamená, vynecháme tu kvintu. Basový G, to znamená, asi trošku tady stáhnu ten reverb, aby nám to tam moc nerušilo. A echo, tak. A jsem si dneska na pomoc váhadlo. Vákadlo. A nahrajeme tu kvintu, ten pátý tón v tom akordu kvintovým, a hrajeme to basový. A když se podíváme tady na C-čko, už jsem, myslím, probíral tvary akordů. Tvary jsou, že tadyhle u té palice máme nějaký tvary akordů. Já si vypnu to váhadlo, ten vach pedál. Vypnu si tady overdrive. Tady máme nějaký tvar. Takhle to zná každý. Klasický C major. Tady takhle máme G major. To jsou tvary, takže
Kdo se naučí hrát tady, tak tady má určitý tvary těch akordů a ty tvary můžeme transponovat po celém krku. Jo? Jako tady se máme A, my, jdeme tady na D, máme dmy. To je ten tvar. Tohle to zrovna je lomený dmy, jo? Jinak bychom ho museli chytat. Tady máme to basový A. Takže vrátím se k tomu Cčku. Tohle to je tvar toho Gčka. Takhle máme ten C major. Tady máme plný kvint akord. Tady když chytneme tu tercii, tak máme lomený. Takže my tady vlastně na té kytaře to bude kytat takhle. Máme kompletně kytarový Cčko, jako chytáme tady to G, to je ten tvar, jo. Akorát, že tady máme ty otevřené struny, tak tam nepoužíváme ten ukazováček, jo. Já dělám, že ty malíčké, ještě chytám tady ty dvě, některý kluci to chytají takhle, takže tu kvartu si chytají tady. Pak tu terci. Já to chytám takhle. Že ty malíčké měl chytám ty dvě struny a to proto, že buď teda tady hraju tu terci. Jo? To nic, to jenom na okraj. Jestli jste se zajímali o akordy a transponování akordů, tak tady máme ten... Tady máme ten tvar toho Gčka, jo, toho akordu, jestli to jenom transponuje. Jo. Tady máme to lomený C, jo. Začínáme z Gčka, jo? Jo, máme to, tady to hrajeme ze struny D a tady ze struny A. Takhle máme přes tři struny arpeggio. Ty akordy, to znamená arpeggio rozložený akord je, že ten akord nehrajeme, ale hrajeme ho po jednotlivých tónech, ale vyhrávat to arpeggio, ten rozložený akord, se používá trošku jiný prstoklad, než když chytneme konkrétní akord, jo. Proto se vám ukazovalo to lomený C, na ten major, tady můžeme samozřejmě transponovat každého toho jiného akordu a jiný tóniny, jo. Protože se nám tam mění prstoklad, když potom vyhráváme to arpeggio, jo. Vidíte, že tady takhle chytáme quinta akord. Tím chytáme to basový G, jo? Jo? Proto jsem vám ukazoval to lomený, protože až potom pokročíme dál, tak tohle to pro vás bude důležitý, když vám řeknu, že tam máme to lomený přes strun, nebo že tam máme dvě lomený
akordy, abyste věděli, o co go. Teď se podíváme trošku na tu stupnici. Už jsem řekl, že je dobrý. V každém případě je dobrý se učit vždycky plnou C-durovou nebo durovou stupnici. Jo? To má tvrdou česky. Dur znamená latinsky tvrdý. Jo? Takže tu tvrdou stupnici. Co nám tvrdá stupnice říká? Máme měkkou a tvrdou. Jo? Jsem do dneška nepochopil, ani já, proč se říká tvrdá a proč se molu říká měkká. Jo? To je jedno, nevím to rozebírat. Takže v každém případě učit se vždycky durovou stupnici. To znamená C. My tady... To zase připomíná melodická řada. Se musíme naučit vyhrávat v akordu. To je první předpoklad toho soláka, že když si chytne akord, aby věděl, kde má tu durovou stupnici. Jo, tu tvrdou stupnici. Takhle držíme ten quint akord a tu durovou stupnici v tom akordu vyhráváme. Jo, vidíte, že tu durovou stupnici, tu primární, máme pod prsty. Proto ten akord, já říkám, je základ. Není třeba to nikde hledat, jo. Jo, máme to pod prsty. To znamená, arpeggio máme pod prsty, stupnici máme pod prsty. Proto říkám, není třeba v tom hledat nějaký sci-fi. Jo, takže ten solák se musí naučit v tom akordu. Vyhrává tu stupnici. To je první předpoklad. Jo. To znamená stupnice, to je pro nás základ. A na té stupnici my potom harmonizujeme ty dané akordy. Jo. Hraný naráz, ty tři tóny, ty harmonie, po tónu jsou to melodie. Jo. Takže vždycky ten akord, když hrajeme rozložený, tak si vždycky řekněte, hrajeme melodii. Hrajeme melodii toho akordu, jo? Vždycky hrajeme melodii, jo, a když máme akord nějak melodicky nalazený, tak my tam vlastně, aby jsme rozšířili tu melodii, protože máme nějaký základní tři tóny, aby jsme tu melodii rozšířili, tak tam přidáváme další tóny z té durové stupnice, jo, z té naší primární stupnice, který ten akord sedí nebo leží, jo. Začínám z toho lomeného C-čka, jo. Bude G7. Vždycky si do toho akordu jenom přidáváme nějaký další tóny. Říká se tomu průchozí, u soláku průchozí tóny z toho jednoho arpeggia do toho druhého. Jo. A takhle máme to lomený. Vždycky. Nebo do té tercie, jo? Jo?
teď hraju tady ten akord, ale vytahuju ty tóny, jo. To nám ta kytara právě pekle pěkně dovoluje, protože jiný nástroj jako klávesy, pokud tam nemá kolečko se šifrem, tak to nezahraje. Jako standardní klasický piano nebo klavír to nezahraje. Jo. Tam má maximálně klapky muté, jo, kde trošku brzdí rezonanci těch strun a to je všechno. Jo. Takže my tu máme... Takhle my ten akord zabarvujeme, jo, taky se dá říct, že na tom akordu děláme figury, jo. I najíždět blízem. Jo, taky se to takhle často dělá, že se do těch tónů... Zase vytahuju jeho terci, jo, takže máme... Takhle arpeggio. Můžeme vytáhnout i to C-čko, ten tón. Vytáhneme si i tu kvintu. Jo, takže jsem zahrál s vytažením tady to arpeggio. Takhle jsem to zahrál, jo. No. Teď můžeme vytáhnout i to Ečko, jo. I to Cčko vytáhnout, takže celý to můžeme takhle pěkně vytahovat ty tóny. Ten rozložený akord a dává tomu takový větší šmrnc, jo. Hlavně tady v tuto dílu vám chci nějak přiblížit tu danou primární stupnici, kterou máme. Já říkám pořád učit se durovou stupnici. Protože jestliže tam máme základní mol, pokud máme C-durovou stupnici, tak přirozený nebo snížený mol je tam A-mol. To znamená snížený o tři tóny v té stupnici. Jo, nebo 4,5 tóny. Ale 4 tóny v té stupnici je, jak jsem vám říkal, zapomeneme na půl tóny. Jo. Raz, dva, tři. A nebo šestý nahoru. Jo? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Protože jsem už něco v nějakém videu říkal, že máme módy na té stupnici, tak tohle je ajolský mód, ten A-mol, a je postavený na té durové stupnici. Proto říkám, učte se vždycky durovou stupnici, protože ty moly tam máte. Protože je to jenom modální stupnice, která se hraje jenom z jiného tónu než ty tóniky, jo, z té dané durovy. Takže ta durová stupnice je kořen té melodie. Jo. Začínáme s A a končíme v A. Jo. Ale pořád hrajeme tu melodii z té durové stupnice, akorát jsme to snížili do toho A a teď těch 7 a 8 oktávový tón hrajeme od A do A. Jo. To je ten A-mol. Není v tom nic zakopanýho, není to nic nepochopitelného. Proto říkám, základ je ta durová daná stupnice, kterou máme jako primární. Jo. A výjimka je, už potom máme dva další moly, a to je harmonický a melodický. To do té durové stupnice už přidáváme při harmonický molu to gis a melodický máme a fis, jo.
tam máme dva křížky. A to až potom díl. Ale i když budeme mít tady ty dva moly, jak jsem vám zmínil s těma křížkama, tak pořád, aspoň já, zachovávám pořád tu primární stupnici. Tudíž, jestliže já si tam přidám dva tóny k té stupnici, které v té stupnici nejsou, teď připustíme, že tam máme ty půl tóny, tak já nemám 7, ale už mám 9 tón. Ale někdo striktně hraje třeba jenom, když řeknu harmonické, jak bude hrát jenom ten harmonický. Ale já jako solák, nebo já teda, jak jsem se to tak nějak učil a pochopil, nebo aby to solo bylo kreativnější a měl jsem tam větší melodické možnosti, tak já pořád zachovávám tu durovou stupnici, z který to vychází. A do té durové stupnice já jenom přidám buď ten harmonický tón, to značí pro E7, a ten fis máme do Dčka, do D7, jo, major. Jo, pak tam máme E7 majora a D7 majora, jo, v té alternace stupnic a akordů, jo. Takže pro mě jenom mi k té C-durové stupnici přibydou 2 tóny. To samé je, řekl jsem, že pentatonika je samostatná kapitola sama pro sebe. Protože já, když to vidím na tom YouTube, jak některý kluci preferují pentatoniku nebo učí pentatoniku, že to je takový základ kytarový, ale ty kluci jsou na velký omylu. Pokud se budete učit pentatoniku, tak v tom nějaký kouzelný solo nevymyslíte. Protože, jak já říkám, základ to arpeggio. A arpeggio nastavovat nebo vyplňovat těma dalšíma melodickýma tónama. Jo. Pentatonika sama o sobě má smysl jen v tom případě, když chceme nějak hrát něco rychleji, protože to není ještě nějak v tom prstokladu zdatnej, aby dokázal nějak rychle hrát celou stupnici, tak ta pentatonika nám to umožní. A když ji budeme hrát s glizama, tak se přes 3 oktávy dostanete poměrně rychle, protože tam přeskakujete určitý tóny, jo, který k té dané stupnici, z které ta pentatonika vychází, přeskakujete. Jo, něco. Jo, poměrně rychle těma glizama tu pentatoniku zahrajete, ale co dál? Jako na celou skladbu hrát pentatoniku, to může zahrát akorát amatér, jo, protože v té pentatonice, když se tam střídají akordy, tak stejnak, co tam máte? Sice tvrdím, že můžete na celou skladbu hrát 2 základní akordy, to je pravda, dva základní tóny, ale to je jenom proto, že máte nějaký dva výchozí body, nějaký 2 tóny, ze kterých začnete frázovat. To znamená, nejdřív začnu 2 tóny, přidávám další a další, až je začnu košatit to solo, rozvíjet ho. Jo? Začnu ve čtvrťových notách, pak začnu osminkový, 16 a na ty 2 tóny začnu nabalovat další, a začnu na 16 nebo 2/4 solo. Jo? A z toho já se odrazím. Teď 2 tónů, to budou moje kotevní tóny, kam já se budu vracet, jak jsem ukazoval tam někde ve videu, jak jsem hrál ty 9. Jo, takže já si určím nějaký tón a ten tón je pro mě jako referenční a na ten tón já nabaluju další tóny. Ale v té pentatonice, pokud ji budete striktně dodržovat a nebudete tam hrát ani ten bluesový tón, abyste ji rozšířili, tak je to takový hodně, bych to řekl, neomalený. A teď zrovna tady nemám asi žádnou skladbu, bych vám to předvedl, jak ta pentatonika dá se. Ale já, pokud hraju pentatoniku, tak stejně já ty tóny vytahuju. Nehraju ji nějak perkusně, jo, jak to někde vidím na těch YouTube, kde ty kluci to učí. Že ji nehraju vyloženě.
to prostě takhle nehraju, jo. Pokud já teda použiju tu pentatoniku, tak si toho ani nějak nejsem vědomý, protože já ty tóny vždycky vytahuju, jo. Protože mám nějaký daný arpeggio a to arpeggio vlastně koresponduje s tou pentatonikou, jo. Když vemu ámy, takhle máme ámy arpeggio, jo. Takhle bychom měli domený. Řekli jsme si, že akord má základní tři tóny. A když zahrajeme plnej, máme furt jenom A, C, E. Můžeme se podívat. A, E, A, C, E, A. Máme tam jenom tři tóny. Když to vypadá, že jich je tam hafo. Máme tam furt tři tóny. Ať to zahrajeme, kde chceme, zahraju a my máme tam jenom tři tóny, jo. Takže. Jo. Takhle máme ten a my akord. A teď já, když ho budu hrát, tam máme pentatoniku. A já ji zahraju. De facto hraju arpeggio s vytaženými strunami, to ámy, jo? Jo? Jo, takže já hraju tady to arpeggio. Zní to daleko líp. Můžu tvrdit, že hraju pentatoniku, ale já v podstatě hraju arpeggio s vytaženými strunami, jo. Jo, tady máme další lomený. Jo. Zahrál jsem ámy arpeggio. No, takhle se tam hraje ta pentatonika. Když to někdy vidím na to YouTube, jak ty to kluci učí, tak se tomu směju. Protože tím klukům uchází základní věc a ta je ta, že ta pentatonika vychází z toho akordu. Jo. A to je, že hrajeme ten akord do sedmičky, jo? Jo, že hraju tu to basový Ečko, teď hraju v ámy. Zahraju to do toho čistého intervalu kvarty. Pak tady máme tu terci, jo? A hraju arpeggio ámy 7. Takže já tomu nebudu říkat, že hraju pentatoniku, ale arpeggio a mi 7, jo. Takhle je ta pentatonika. Jo, a já si zahraju arpeggio. Takže ta pentatonika nám vychází vždycky do sedmičky, jo. Dám Dčko v tý pentatonice, jo. Gčko a Ačko, jo. A tady na to Dčko vlastně já budu hrát dmy zase. Jo, dmy 7. Dmy 7, 9, protože hraju Ečko jako devítku, jo. Vrátím se zpátky do toho ámy, jo, takže jsem zahrál. Zahrál jsem ámy, dmy 9 a zpátky ámy.
že ta pentatonika nám vychází. A na E mi nebo na E7 tam hrajeme zase sedmičku. Takhle máme E mi 7, jo. Takže hrajeme Dčko, Ečko, Gčko a za lomítkem máme Ečko. Aby mi zase někdo nenapadl, že vám něco ukazuje, že to není E mi 7, jo. Takže držím čistý interval Gčka kvintu, jo. Ale hraju tady Ečko, Dčko. Takže ještě můžeme tady zahrát to háčko a mám E mi 7, jo. Takže takhle. Takže pentatonika, to je škola sama pro sebe. Pentatonika je vlastně stavěná na kvartách, který vlastně v tom lomeným akordu, my z toho lomeného akordu hrajeme to, tu sedmičku, jo, že to A mi. Jo, hrajeme. Jo, pro mě teda ta pentatonika, i když ji hraju nebo nehraju, nebo spíš by se dalo říct, že pro ty začínající kytaristy možná nějaký smysl má, že tam mají takový ty základní záchytné body, čeho nebo kterého toho tónu by se měli držet. Jo, asi tak. Takže pentatoniku já vás učit nebudu, protože, jak říkáte, kapitola sama pro sebe a je to asi opravdu pro ty nej, který teprve začínají, protože mě ani pentatonika nějaký velký smysl nedává v tom, abych ji někoho učil. Radši vás budu učit v obyčejnou durovou stupnici, která má větší smysl, protože za prvý pentatonika vychází vlastně z té durové stupnice. Jo. A pro mě je rozhodně důležitější ta durová stupnice než pentatonika. Jo. Pro mě je důležitější tu stupnici rozšířit třeba o bluesový tóny, nebo sedmičkový tóny, nebo devítkový tóny. To nám dělá tu melodii. Jo. V té pentatonice té melodie moc nevykouzlíte, teda nějaký bluesový melodie. Jo. Jedině tím, že ty tóny budete vytahovat. Jo. Ale hraju A mi 7 arpeggio, jo, jestli to někdo postřeh. Ale můžu tvrdit, že hraju pentatoniku, nebo kdo ji učí, tak vám řekne, že hraje pentatoniku. Já nehraju pentatoniku, já jsem hrál A mi 7. Takhle chci, abyste to vnímali. Jo, protože jsem hrál... Hraju A mi 7, jo. A, C, G, A. Zahraju to Gčko. Dolů jsem sjel. Bluzovou. Jo, takže asi takhle byste to měli vnímat. A jak já říkám, v každém případě je důležitá vždycky ta durová stupnice, do které si dosadíte ty patřiční tóny, když je tam nějaká alternace akordu, tak jenom do té příslušné stupnice, nebo vám to motá hlavu. Jo, jestliže já hraju C-dur a najednou mi tam jde D-dur, tak si řeknu, já tam musím hrát D-durovou stupnici. Nemusíte. Je tam alternace jenom toho akordu. To znamená, pokud my ho chceme zahrát do té tercie, když to bude D-dur, tak ten D-dur má jenom vlastně terci fis,
tak si do té, už by nám vznikala melodická molová, jo, tak si tam jenom do té cedulové stupnice dosadíme ten patřičný kříž nebo ten patřičný tón, který se tam v tom našem, ty naší akordové skladbě zrovna nachází, jo. Jako třeba E7, jo, kde nám přibude další křížek a to je to GIS a máme harmonickou, jo. Takže my najednou máme vlastně dvě molové stupnice, které nám, jak já říkám, zahušťují tu základní stupnici a to je ta C-durová. Jo. Takže C-dur nebo durová stupnice je základ, protože já, i když je to molová stupnice, budu hrát v A-molu nebo v H-molu, tak teď mluvím o C-duru, tak stejně používám tu C-durovou stupnici. Pokud tam nemám harmonický mol, že tam mám GIS, i když tam budu mít harmonický mol, tak stejně já hraju tu C-durovou a vlastně přidaný ten GIS, ten křížek, který já tam mám, tak já jenom používám, když vlastně vstupuju do té alternace, jo, toho akordu, jo, když máme. Třeba z A-my do C a pak tam to končí vlastně v E7. Jo. Jestliže hraju v Ačku, tak končím v té dominantě. Jo. A ta dominanta, tam máme tu sedmičku, takže jenom zahraju to E7. Jo. Ale furt se držím ty C-durové stupnice, i když hraju v A-molové stupnice. Za A-molová stupnice je jenom snížení C. Jak vám říkám, to je to malý C. Takhle byste to měli vnímat, protože kdybyste šli někam do školy, kde vám to budou tlačit do hlavy, tak to bude mít hrozný bordel. Já jsem to zkoušel, ale opravdu vám udělají hlavě akorát guláš, jo, z té teorie. Jinak zapsaný akordy, už jsem o tom mluvil, že každý akord se dá různě zapsat, tak to teď jsem vám tady vysvětloval, to EMI7, jo. Protože jsou lidi, kteří dokážou potom pod video reagovat, že vám říkám nějaký nesmysl. Jo. Ale jak jste viděli, že okamžitě... Tak teda už tam dodám další ty tóny. Už je to EMI7, jo. Ale pokud to zahraju takhle přes tři tóny, pro mě soláka... Já vím, že to může být G6, ale jestliže já se pohybuju v A-molový stupnici, tak nebudu tomu říkat G6, nebudu tomu říkat EMI7, pokud to tam chci zahrát. Proto říkám, že každý ten akord můžete zapsat různě. Jo. Pro mě momentálně v daný skladbě je to EMI7. Pokud budu hrát Gčko, Dčko, Cčko, to nám budu hrát v G-durový stupnici, tak to bude to G6. Jo. Hraju tam čistý interval kvintu a to Ečko. Jo. Takže na to pozor, že už jsem to říkal v minulém videu, že některé ty akordy, které uvidíte v osnově zapsané, vám nebudou ani dávat smysl, vy ho třeba poznáte, ten akord. Řekněte si, proč to tam takhle oni píšou. Vemte si, že máte, jeden člověk si s tím dal práci, že všechny akordy sepsal do jedné knížky a je jich přes 740. A teď si vemte, že o některé akordy, které se dají zapsat několika způsoby, on je tam takhle dál. Někdo si s tím prostě dal práci, aby ty akordy takhle dal dohromady a je to spíš takový duševní kulturismus. Buď teda hubě nerozuměl, nebo nevím, z jakých důvodů to dělal, spíš to byl duševní kulturismus, aby ukázal všechny akordy zná. Nezná je. Takže akord je hrozně proměnlivý a můžeme ho stavět různě. Jo. Když má tři tóny, ale ta variace, když už potom hrajeme přes šest strun, že ta kytara v tom směru je hodně složitá, tak těch akordů můžeme vymyslet nespočet.
Takže to jenom takhle na okraj. Takže, jak říkám, nulová stupnice, musíte se ji naučit vyhrávat vždycky v tom akordu. Jo. Abyste si to měli naučit vyhrávat, tohle to je koncertní vyhrávání, co vám ukážu. Hraní stupnice z akordu. Takhle máme to zlomený, jo. Takhle bychom hráli susy, jo. Taky jsem se někde dohadoval o susek a tohle to se i v koncertní kytaře hraje, hodně se to teda hraje v jazzu. No, kdy vlastně na máme sus 2 a su 4, jo. Když jsou 4, držím Cčko, tak nám vychází power akord F, jo. A dá se to zapsat jako sus, jo. To jsou takový ty sporné věci, které v té nauce jsou, proto já se snažím tady tím začínajícím kytaristům nemotat hlavu, jo. Protože jednoznačně, jestli hraju v Cčku, nebudu do toho motat zápisy, který zrovna v té notaci nebo v té harmonii nesouvisí. Jo. Jo. Kytara dokáže hrát přes 6 strun akord, což třeba jiný nástroje nehrajou, anebo na klavíru teda, že když má 10 prstů, dokáže taky zahrát vlastně 10 tónů, jde o tak, dokáže roztahovat prsty, takže tam taky dokáže ty bary, že bar už je víc než 4 tóny, to znamená po 4 tónech máme, mají akordy, mají nám říká, že je to buď velká nebo malá sedmička nebo devítka, jo, pokud tam neříkáme nebo neřekneme máj, tak je to obyčejná molová sedmička v durovým akordu nebo v molovým. Takhle. Když se řekne jenom C7, tak se myslí, že je C major s malou sedmičkou, česky zase nesmyslně s molovou sedmičkou měkkou. Jo. A spíš mi ta měkká sedmička připadá, že je tvrdá. Jo. Když bych hrál, jo, tu durovou. Takhle máme mají 7, jo. Takže hrajeme to H a molová je Bčko, jo. Jo, takže asi takhle, takže naučte se. Vyhrávat tu cedrovou stupnici přímo v tom akordu a pak vám ukážu, jak se hraje nahoru, jo. A trošku prkalomnější. To je trošku složitější, ale to je takový základ, když budete hrát bluesy, tak to tam hodně využijete, jo. Že ten rozkládání, když budete hrát rytmickou kytaru a rozkládat ty akordy, tak je to takový. Používá se to hodně v country, i v bluesu, i v rockový hudbě, kde máme ty tóny docela při ruce, nemusíme tam dělat nějaký velký tělocvik.
a je to účinný taky, jo. Tam hrajeme vytažený ty karty. Asi tak tomu dnešnímu dílu chci zdůraznit, že v první řadě je durová stupnice a ty další stupnice nám jenom tu základní stupnici, z které nám to vychází, zahušťujou. Pak se podíváme na bluesové stupnice, na bluesovou stupnici. Pak vám ukážu, který já říkám jazzová stupnice, která je stavěna na kvartě a na kvintě. A tam už se vlastně odehrává chromatika. Jo. A tam už je to půltonová stupnice. A nejdřív musíte pochopit základní durovou stupnici a jak v tom akordu funguje, jak v tom akordu ho vyhrává. Proto jsem vám ukazoval to lomený C. A pak se posuneme dál, jo. Protože to je takový ten základ, jak potom tu základní naší primární stupnici budeme zahušťovat. Říkám, budeme tam přidávat další tóny. Takže s osmitónovou, teda plus osmitóně oktávovej, jaký budeme za týma dalšíma stupnicema zahušťovat a vznikne nám až plná chromatika, jo. A když budeme mít bluesovou, tak už nebudeme mít sedmi nebo osmi, ale devíti tónovou. Přidáme další bluesovou, jak já to dělám, už máme 11 nebo 12, dokonce plnou chromatiku. Takže tohle to nás bude v dalších těch dílech čekat, jak ty arpeggia vlastně propojovat tady s těma stupnicema. Zase podotýká. Durová stupnice je základ. Tu zahušťujeme. Těma danýma změněnýma stupnicema dalšíma, jo. Protože bluesová stupnice je takový spíš slogan, protože já když budu hrát v příštím díle, jo, ukážu vám, z čeho vznikla bluesová stupnice, jak je postavená a proč se tomu říká bluesová, takže se tak do toho příštího dílu, kde se opatrujte, zase říkám, cvičte pomalu, naučte se vyhrávat tu stupnici přímo v tom majorovým akordu, jo. Abyste to vždycky měli po ruce jako solák. Takže se opatrujte a ať vám to jde, ať vám to hraje.